Tak, hezké ráno, dámy a pánové, dnes je čtvrtek, 22. února, od mikrofonová společnost XTB, zdraví Jaroslav Brichta. No a máme to za sebou, včera reportovala výsledky NVIDIA, to byl určitě asi nejdůležitější fundament ze všech v tomto týdnu. Zdá se, že na NVIDIA závisí osud nás všech už poslední dobou, osud všech investorů celého toho rally na aktivových trzích, které je taženo já a samozřejmě NVIDIA je tím hlavním, řekněme, faktorem, který nám udává, který, který, nám říká, jak, jak, silná ta AI horečka stále je. A zdá se, že silná, ty výsledky byly velmi dobré a akcie v aftermarketu rostly o nějaký 9%, takže nám všem asi může spadnout kámen ze srdce, pořád ještě to stokryli, to, to akciové religie. Když se podíváme na ty čísla, tak tržby 22,1 miliard, meziroční nárůst o, 2, o 265%. Um, ty tržby byly nějaký 1,55 miliardy nad koncenzem, takže tam to bylo fajn. EPS-ko eh, rostlo v to non-gap na 5,16 dolarů a to bylo nějak půl procenta nad koncenzem, takže taky eh, moc dobrá čísla. Ale co je hlavní, tak Nvidia zveřejnila další velmi silný guidance. Eh, v tom očekává, že by tržby eh, v tomto čtvrtletí, v tom prvním, měly dosahovat eh, 24 miliard dolarů trh je měl lehce pod 22, 22 miliardama, takže to bylo výrazně nad, nad tím koncenzem. Tady máme pořád nějaký nějakých 20 už třech, teda trošku to roste, ale tohle určitě bylo překvapení a to bylo hlavní asi důvod toho, proč nám ty akcie v aftermarketu tak pěkně rostly. Já tady mám pár grafů zase genvidy, vzhledem na tom grafu je krásně, tohle jsou tržby datacenter, data které dosahují 18,4 miliardy, miliardy dolarů a schválně. Jestli na tom grafu poznáte, kdy byl představen uh, ChatGPT, no, vlastně ten, ten, ten ChatGPT moment byl opravdu jako tím spouštěčem tady toho všeho, co se momentálně děje. A, a ty centra říkám, ty naprosto explodovaly a uh, ten růst samozřejmě bude pokračovat i nadále. Uh, když se podíváme na ty další, tole gaming, ten jim rostl o, jo, ty, ty centra jako taková, 26%. Uh, sekvenčně až 4,9% meziročně nárůst, gaming nějakých 0,3 sekvenčně, 56% meziročně. Takže samozřejmě všechno to táhnou momentálně ta datacentra. Um, společnost jo, uvedla, že prodeje čipů do těch datacenter v Číně uh, po těch nových sankcích které výrazně klesly, ale ostatní zákazníci ty čipy veselě vesel kopovali dál místo Číny. Takže tady zdá se zatím žádný velký problém není. A Accelerated Computing a ta Gen AI podle Jasona Huangá, CEO, dosáhly kritického bodu a poptávka se stoupá vlastně po celém světě napříč firmami, odbětvými a státy. Ten Earnings Call byl samozřejmě celý, hlavně o tomhle tématu a Huang zjel hodně pozitivně. Jo. Gen AI se rozšiřuje podle něj do všech jako, sfér ekonomiky umocňuje nový způsob tvorby softwaru, náš, nová, vytváří nová odvětví a zlepšuje ta stará odvětví. Prostě dramaticky rostou a žádné známky zpomalování tohoto trendu zatím nevidí. Tak bych asi shrnul ten jejich earnings call, který byl jo, taky velmi optimistický. Takže tohle zdá se být všechno uh, fajn. Um, Nvidia sice teda včera trošku klesla, možná i především, ale teď si to tak nějak jako kompenzujeme a to rally uh, zatím zatím zdá se, zatím zdá se drží. Když se podíváme na výhledy na ten letošní rok, oni už jsou ve fiskálním roku, nebo skončili fiskálně do 24, a začínají fiskálně do 25, tak tam očekávají tržby, tržby nějakých 100 miliard, net income, 55 miliard a potom ten příští rok tržby 118 miliard čeká Bloomberg a 65 miliard net income, takže pokud, bychom to, jo, pokud by to fakt sedělo, ten multiple, tak uh, bude v nějakých 29-25. Prostě nemůžeme říkat, že to je, aspoň na bázi toho multiple samozřejmě, to není nic jako šíleného, samozřejmě těžko říct, Jo, jestli ty marže nebudou postupně erodovat, rostoucí konkurence a tak dále, ale zatím prostě Nvidia zůstává strašně silná a ta valuace tohle prostě reflektuje. Takže NVIDIA máme za sebou, jinak včera ta seance byla jako relativně klidná, protože NVIDIA reportovala až po. Takže když se podívám na ty výsledky Dow Jones, S&P 500, Nasdaq tak nějak plácali, Dow Jones, S&P se rostly, Nasdaq klesal nějaké tři desetinky, pár desetin procent rostly, případně klesaly také indexy v Evropě. Včera jsme se dočkali ještě minutes z zasedání Americké centrální banky, což byl asi nejzajímavější fundament během té včerejší sánce. A na těch minic, protože je banka spokojená s postupným snižováním inflace, tak zatím nejsou úplně připraveni na to, že by měli to promítnout do snižení sazeb. Minic v podstatě tohle jenom potvrdili. Potvrdili, že ten březnový kat nehrozí a FED potřebuje vlastně více času. Diskuse taky probíhá nad zpomalením tempa snižování jejich bilance, což je teda ten kvantitativní tightening. To bychom se taky mohli dočkat někdy v polovině roku, i když ani to zatím není jisté. Jo. Americká ekonomika je podle Fedu stále až překvapivě silná a stejné platí také o trhu práce. Takže jo, tohle už jsme tak nějak věděli, ty minuty to potvrdili, že nějaké jako rychlé uvolňování se zatím nechystá. Um, ty minis byly zveřejněny v 8 hodin večer uh, a jak se tak dívám, tak možná tady i byla nějaká reakce. Uh, no i spíše ne, to bylo tady. Uh, nakonec na to, nakonec za na to close vidíme, že to SMP docela vydostlo. Uh, možná v očekávání těch výsledků NVIDIA je těžko říct. A uh, jinak, když se podíváme ještě sektorově na, tu tady, na tady včerejší, uh, včerejší výkonnost S&P indexu, tak uh, jsme tam měli energie a utility, jste dostali více než procento uh, informační technologie, potom letím se to tedy ztrácel a těch jednotlivých společností, i Indexu to strašně včera schytala ta Palo Alto Networks, uh, ta cyber security společnost, bavili jsme se o tom včera, deportovali ty výsledky, propadly se o 28% nakonec, uh, takže ti měli za sebou teda brutální sánci. Ta čísla uh, byla relativně OK, ale ve výhledu Počítat, nebo ta čísla za to minulé čtvrtletí, ale ve výhledu hlavně teda počítali se zpomalením tržeb. Ty tržby rostly poslední tři roky někde mezi 25 až 30 a teď v podstatě po tom novém updateu je má trh někde na 15-17 růst. růst. Takže velké zpomalení, samozřejmě, jo, diskuze okamžitě nad tím, jestli se to týká celého toho cyber security segmentu, který docela pěkně rostl, a trh tak nějak asi usoudil, že ano, protože. Včera se propadly i CrowdStrike, ten dal minus 9%, Zscaler minus 14%, Sentiero minus 12%. Takže všechno se to tak nějak začalo propadat. Ty valuace těch cybersecurity společností byly docela vysoké a to asi taky trošku pomohlo tomu, že ta korekce byla takhle intenzivní během včerejška. Takže Palo Alto to docela schytal, jinak si dalších velkých jmen, když se podíváme největší zisky, EQT Corp, Garmin, včera tak nějaký 8% rostl myslím, že asi výsledky reportovali, nevím. Kotera, Excelon přidávali taky a mezi nejvíce ztrátovými samozřejmě teda to Palo Alto, Keysight, International Flavors and Fragrances a další společnosti. Takže tohle byly asi ty nejdůležitější věci z toho včerejška, jinak to bylo poměrně líné. Ještě chci jednu velkou zajímavost zmínit, protože dnes ráno se stala historická věc a a to je ta, že japonský akciový index Nikkei se nás překonal svá historická maxima, což by asi nebylo nic úplně tak jako mimořádného, protože spousta indexů překonává svá maxima, ale Nikkei překonal svá maxima po asi po třech dekádách snad téměř, protože to jsou Protože je nejvýše vlastně od roku 1989. A tady ukážu. Jo, takže teď jsme se dostali konečně po těch 30 a něco 34 letech na úroveň, kde jsme byli v tom roce 1989. Tady splaskla ta japonská bublina a. Tři dekády se nedělo vůbec nic na tom indexu, no, takže docela zajímavý, že se konečně přes to přehoupli. Samozřejmě tady ta bylo třeba naprosto extrémní. To jsou, ty, to jsou ty příběhy o těch jako obrovských cenách tě nemovit, nemovitostí v Tokiu a v jako Japonsku. A pak začaly ty, ty dvě, nebo už v podstatě tři dekády ztracené v Japonsku. A tak jsme se konečně na tuhle tu úroveň dostali. <laughs> už všichni, kteří kdy investovali do japonských akcí, tak jsou v plusu. Uh, tak vidíme, jak se japonský maxim bude dařit dál. Samozřejmě ten semiconductor segment, uh, ten polovodičový segment Japonský maxim docela dost pomáhá. Uh, Japonsko je v tomhle poměrně silné, stává se z něj taky poměrně důležitý hub pro výrobu, když třeba úplně ne těch jako úplně jako waferů, tak těch věcí, které jsou jako používány nebo těch mašin, které jsou používány v uh, těch fabech, které se třeba staví nebo tět, jo, těch, těch, technologických věcí, které prostě jsou potřeby k tomu, aby byly eh, ty čipy vyráběny, takže tohle jsou docela silní. Je, je tam, několik firm, které v jsou silné a, a jo, celá je horečka těm těm společnostem zase také docela, docela, pomáhá. Takže tohle, tohle je historický moment dneska a teda japonský jen roste o nějaké procenta, právě pozbuzen i těmi výsledky NVIDIA. Když se podíváme dnes ráno na futures, tak situace potom vypadá v Evropě a v Americe následovně. S&P 0,7% v plusu, ty futures nás tak dokonce 1,5%. V Evropě taky nějaký růst do 5, 10%, takže tohle všechno zdá se docela fajn. A pomalu nám dál rostou teda také ty čínské akcie. Hang Seng, CSI, pár procent taky přidávají. Trošku se zvedají z těch, z těch minim, ale samozřejmě Otázkou je, jestli to není jenom takový nějaký jako lehké, takové nějaké lehké odražení, nebo konečně, že by snad možná. Uvidíme, až čas ukáže samozřejmě. Tak, potom ještě další věci, už tady to moc nemám, ale ještě mě zaujala jedna a to je tady tahletá, protože Intel měl včera Foundry event, na kterém oznámil pár zajímavých novinek. Jednou z těch nejzajímavějších byla zpráva o tom, že Microsoft využije jejich nový 18A proces k navrhnutí a výrobě vlastních čipů. Intel tak chce výrazně posilit svůj foundry business, jo, který teda spočívá ve výrobě čipů pro ostatní společnosti. Ten jim roste docela hezky, když je stále relativně malý. Jeho run rate momentálně je něco kolem 1,2 miliardy dolarů, ale říkám, rostou pěkně, takže se snaží to nějakým způsobem rozvíjet, s tím, že partnerství s Microsoftem by mu v tomhle tomu určitě mohlo docela pomoct. Jo. Taky oznámili, že ten jejich founder Business už má domluvené díly za nějakých 15 miliard dolarů plus mají tak nějakou AI powered technologii, já tam nerozumím, takže těžko to nějak dál komentovat, A díky které chtějí představit nový Note, nebo spíše teda novou generaci výrobního procesu každý druhý rok. Jo, takže prostě šlapou do toho, uvidíme, jak se jim bude dařit konkurovat TSM a Samsungu. Samozřejmě nebudou to mít jednoduché, protože no, obzvlášť TSM, tak jsou strašně silní v tom a taky jdou dopředu samozřejmě. Ale nějaká snaha tam zimě, je. ale trh je včera za to moc neodměnil, protože ta akce nakonec myslím klesala o nějaké 2%. Takže to jsem chtěl ještě zmínit, jednak když se na makrokalendář, včera tam toho moc neměli až na ty minutes, dnes teda máme nějaké PMI z Evropy, z Francie, z Německa, Potom z Británie, a máme tam taky claimsy. A PMA jako ze Spojených států, plus ještě data z amerického trhu s bydlením, takže pár věcí tam bude. Pokud jde o tu výsledkovou sezónu, tak já myslím, že tohle už je trošku. A ještě tam něco mám, mám tam modernu, máme tam třeba blog taky, takže proč ne Mercado Libre, nubank ještě, tak ještě pár zajímavých věcí tam bude a si to potom to z Discovery je ještě. A pokud se podíváme na FX, tady včera asi něco úplně zásadního. Euro nám trošku rostlo. A, a jinak ty měny se plus minus drží, tady žádné úplně velké změny nebyly. Kačka nám taky trošku posiluje z těch, jo, mazává ty ztráty, které v těch minulých týdnech. Pozvolna, zlato nějaký 2028, stříbro 2290, ropa 78 a krypto se taky docela drží, takže tady žádné velké změny nejsou. A dobrá, ode mě je to asi všechno a pojďme se podívat na vaše dotazy. Tak, Aké je riziko pro investora mať akcie na XTB nebo Interactive Brokers na Street a mat broker v Maďarsku, respektive Polsku, je možnost jako predít s rizikám? A já bych řekl, že skoro žádné. pokud je to standardní broker, no, ty akcie jsou vaše, i kdyby zkrachoval, tak jsou pořád vaše. u těch standardních brokerů ve standardních zemích bych se nebál. Jo. Myslím, že to je docela jako, safe všechno. Oni s těma jako, věcma, pokud to není vyložen nějaký scam, prostě, který vás okrade, tak. Tak jako ti rouši tady nejsou, nebo aspoň o žádném nevím, tak bych se o sobě moc nebál. Dobrý den, Jado. Mám pár myšlenek ohledně Zoom Video, které jsem pozbíral. Rád bych se o ně podělil. Přemýšlel jsem nad technickým pohledem na akci, která se další dobu drží mezi 60 a 75 dolary, a říkal jsem si, že by to mohla být dobrá šance před výsledky. Právě jsme na supportu, takže spekulativní potenciál tam je. Pak jsem se vrknul na zoom hlouběji a narazil jsem na pár zajímavých věcí, například forward price earnings na úrovni 14 v pozitivním výhledem se mi zdálo divné, vzhledem k tomu, že tech sektor se celkem daří, tak přemýšlím, kde je háček, zoom má slušnou hotovost, malý dluh a cash flow vypadá dobře, když to všechno dáme dohromady po odeštění dluhu a příštění hotovosti, a tak forward price earnings by bylo pod 10, což mi přijde jako super deal. Co mě taky zaujalo, je, že Zoom osekal náklady a snížila počet zaměstnanců, ale zákazníci ji neodešli. A přestože je konkurence silná, Microsoft Teams, Google Meet, Zoom si drží 6,8% trhu, který doste. A zdá se, že díky znač, značce si dokážou najít nové zákazníky. Stejně tak mají další služby, Contact Center, Phone, které jsou dle všeho populární v Jižní Americe, které jsem Přiznám, jsem moc nepochopil, tak jestli někdo z kolegů ví. Taky mě zajímá, jaký máte názor na konkurenci a budoucí hrozby, zejména od Microsoft Teams. Ale Google Meet mám rád a v mém okolí to mají většinou podobně. A Zoom používá jenom část lidí, které znám. Co myslíte, mohla by Zoom být atraktivní pro akvizici nebo partnerství s někým velkým jako Microsoft, Google nebo třeba Meta, Apple, Amazon? Děkuji za vaši práci, sleduji vás už hodně dlouho a vždy se těším na vaše postřehy. Jo, tak díky. Zoom je už tak jako dlouho opticky relativně levný, to s vámi souhlasím. Um, jo, to vždycky strašně odrazovala ta konkurence, právě, jo, to, co jste zmínil, Teamsy a, a Meet. Um, já jsem třeba Zoom v životě nepoužil a v podstatě jsem to nikdy nepotřeboval, my používáme vlastně Meet a, a tak úplně to stačí na všechno, tak já nevím, čem, čem je to lepší, ale asi co nějaké funkcionality má. Taky to asi má hodně firm, které už prostě asi nějak ze zvyku, jo, to mají a to subscription si platí. Ale já nevím, jaká je přidaná hodnota jejich další, jo? ale to nevím, asi třeba protože jsem nikdy neužíval, ale nedokážu si představit, že bych jo, měl něco platit, protože ty nástroje, které má Microsoft a Google jsou úplně nestačující, podle mého názoru. Každopádně souhlasím, že hotovosti mají plno, jsou ziskový, to je všechno fajn. Uh, jo, ten růst tam, jak vidíte, žádný není už skoro, to se úplně zastavilo. Uh, ten trh počítá s opravdu velmi pomalým růstem, takže Um, jo, tady z nějakého důvodu ten, ten i má, i má výrazně vyskočit až na 1,5 miliardy. A pak se tak má nějak držet. Což na to multiplu, obzvlášť po té hotovosti, nevím, proč to hotovost pořád mají, teda proč to nevrací akcionářům, um, co s tím jako chtějí dělat. Ale po odštění té hotovosti, tak to je hezky, souhlas. Um, Otázkou je, jo, jestli tam nějaký další růst ještě může přijít, jestli přijde, samozřejmě to je klíčová věc pro tu valuaci. tak je zajímavě přesvědčený, že ne. Jo, ta akce měla market cap 100 miliard. 21. Na 325 Teďka mají 18 miliard. Mají větší, dvakrát větší tržby, dvakrát větší zisk se od něho čekává a jo, i ví, 12 miliard. Protože tam nejde žádný růst. Tady vidíte, jak ten růst je obrovsky silná, prostě vlastně proměná pro tu valuaci. Takže já o tom nepřemýšlím, ale souhlasím, že to nevypadá špatně na té ceně. Tak, polský diskontní řetězec Pepko zatvárá v Rakousku všech 73 poboček jako důvod uvádza, že se nepodařilo naplnit očekávanou úroveň výnosů. Hm, zajímavá informace, neviděl jsem, děkuji za info. Tak, zdravím, můžete okomentovat včerejší situaci na Shield Therapeutics. Díky. U Petře, já vůbec nevím, co se tam dělá, už to nesleduju, přiznám se. Uh, co se tam stalo? Um. Kažte. Aha, <laughs> nevím, bohužel, netučím. Uh, možná nějaký, nějaký nový found. Uh. Typnul by si nějaké nařízení akcionářů, možná nebo něco takového. A bohužel to jsem nějak úplně nezachtěl, takže se um, jdeme dál. Dobré ráno, Jardo. Ecos je jednoznačným lídrem v oblasti zahřevaného tabáku. Philip Morris se podařilo vytvořit unikátní fungující zařízení, které je zároveň velice atraktivní po designové stránce a dalo by se přirovnat k produktům od Apple. Nakladu si ovšem otázku, Uh, jak má Philip Morris, případně Buds a jeho Glow ošetřeno, že se časem neobjeví no-name výrobci uh, náplní do jejich zařízení, kteří nechají drahý research a development těchto zařízení na bedrech uh, Philip Morris a Buds a následně nepřijdou s levnější variantou tabákových náplní? Stejně tak si nejsem jistý uh, udržitelností dominance nikotinových sáčků ZIN v USA a velou Evropě. takže se podívat na jaké, jakékoliv české stránky. Prodávající nikotinové sáčky a vy na vás celá řada produktů od různých značek. Pokud se čínským výrobcům podařilo zaplavit a roz... ředit trh s e-liquid náplněmi, proč by se něco takového nemohlo podařit se sáčky a náplnění, náplněmi do ICOS a Glow? No, tak to se samozřejmě stát může. Jo? Každá investice v sobě má určitá rizika a vždycky můžete přijít s nějakými věcmi, které eventuálně můžou ohrozit tenhle ten typ společností. U těch náhrad do do těch ikosů, tak jako zatím se to úplně neděje a až se něco takového začne dít, tak uh, samozřejmě to bude asi třeba nějak reflektovat, ale jako dat, ikos už je tady s námi velmi dlouho a uh, nevypadá to, že by lidi využívali ty náhražky, takže v, uh, proč by se to mělo začít dít teď? Jo ale samozřejmě jako nevylučuju to. A co se týče uh, toho Zinu, Vela a toho, že může přijít nějaký jiný produkt, nemůže. No. Může, no. Um, jenže tady je jo, ta zajímavá věc, prostě, kterou je ten brand, jo, kterou jako strašně, se dá strašně těžko uchopit a nějak jako ocenit, ale ta síla, síla brandu je jako velmi důležité aktivum a na vás jako na investorově je uh, tohle to nějak vyhodnotit. Jo. Podívejte se, Um, to můžete říct taky, že um, můžou. Za, jo, pro, proč platíme 40 korun za, za Red Bull, kdy si můžete koupit, já nevím, za kolik, za 10 korun nějaký Tesco Energy Drink? Jo? A, a jsou tady jo, tyhle ty energy drinky, ale pořád prostě lidi platí 40 korun za Red Bull. Proč? Jo? Proč prostě lidi platí, jo? pořád kupují mnohem více oslazenou vo, bublinkovou vodu jménem Coca-Cola, než dalších x desítek ostazených bublinkových vod. No, takže <laughs> vlastně tohle, je, tohle, je, ta zajímavá věc na, tom, na, tom, na té tvorbě toho brandu. A to, víte, že, to víte, že budou další produkty, ale teď tě je otázka, jako jo, budou pořád tyhle ty dva, no, to Velo a Zin, tak dominantní, nebo, nebo nebudou, to si musí hold, prostě každý investor sám Říct, jo. Máme spoustu případů o tom, kdy se tyhle ty věci staly. Máme taky spoustu případů o tom, kdy tyhle ty produkty, přestože na, na nich vlastně nic není, jo. Ten se vlastně, sáček napustili nějakým vlastně, jako, nějaký, vlastně, přípravkem, ve kterém jako čistý nikotin. to je strašně druhé na výrobení, nic na tom není. Jo. Přesto um, lidi z nějakého důvodu uh, inklinují k nějakým značkám. Jo. A to je strašně zajímavá věc. Jo. Um, a ten zin třeba, jak já jsem to pozoroval, tak uh, ten brand recognition je tam minimálně v těch Spojených státech je strašně silný. Jo? Jsme se o tom bavili v tom našem povídání s Petrem, tak jste to viděl. Uh, jo, tak jsem napoušel ty videa těch, těch, lidí, těch influencerů a tak dále, jak o něm mluvili, jak vlastně z nějakého důvodu ten mindspace okupuje. Jo? No a uvidíme, čas ukáže, čas ukáže, jak to bude samozřejmě, nikdo to, nikdo to neví, ale, ale, zatím ty brandy vypadají velmi silné. A... Trží um, se. Nestalo se, nebo nesta, ne, zatím se neděje to, co se děje v těch, těch e-cigaretách, opravdu jo, je to úplně zase jiná story, tam ty brandy jsou velmi slabé. Z nějakého důvodu. Z jakého? Řekněte mi to, já to nevím. Jenom, jenom pozoru se sedě. Přemýšlím nad tím taky, ale, ale těžko to nějak jako uchopit úplně a říct, tohle je ten důvod, proč vlastně, jo. A tady ten brand nefunguje a tam funguje. Tak, ahoj, co se dělo na eurodolaru od května 2014, dobře 2015, kdy celý rok prud se klesalo? A já vůbec nevím, to po mně, to je fakt moc Bylo by pro Evropu vhodnější spíše se vrátit takovým vyšším hodnotám, někde mezi 1.3 a 1.4, nebo je spíše cílem ECB držet na úrovni 1.1? ECBčka nemá žádný cíl pro FX, jo. pro ně je důležité to, aby ten kurz byl relativně stabilní. Jo. No, že, když bude uh, moc posilovat, tak to bude problém, když bude moc oslabovat, tak to bude taky problém, vždycky problém pro někoho jiného, takže ideální stav je ten, jaký je, si myslím, teď, protože se nic moc neděje, ten kurz je relativně stabilní, ale oni, oni kurz určitě nějak necidlují. Tak, chtěl bych doplnit komentář ke včerejšímu dotazu na cybersecurity. Jo, to píše Viktor, prosím vás. Ne. Uh, na cybersecurity ETF s tickerem uh, LOCK mě osobně moc složení tohoto ETF nepřesvědčilo, obsahuje cirka 100 společností a spousta z nich se cyber security dotýká opravdu jenom okrajově, nebo dokonce vůbec a je tam i několik z mého pohledu vyloženě špatných společností, alespoň tedy z hlediska toho, co nabízí oblast cyber security. Obávám se, že investice do takových ETF vůbec nepřinese to, co od toho tazatel očekával, pozitivní vliv AI na toto odvětví a celkový růst cyber security businessu. Možná, že o něco zajímavější by Takhle na první pohled mohl být ETF -ko LNG Cyber Security, které má jen cirka poloviční počet firm a je více koncentrované na společnosti, jejíž klíčový produkt se týká bezpečnosti. Když samozřejmě i tady bych měl nemálo výhrad. Pro jistotu ještě dodávám, že AI, tady přesně řečeno, nejrůznější modely strojového učení nejsou v oblasti kyberbezpečnosti vůbec nic nového a jsou využívány už mnoho let. Výrobci se samozřejmě momentálně předhánějí uvádění nových AI produktů a AI řešení. Většinou jsou to ale jen přebrandované technologie, které se používají již dlouho. Objevují se alespoň nové zajímavé možnosti využití jazykových modelů, které pomáhají při řešení bezpečnostních incidentů. Nejsem si však zatím jistý, jak se na tom bude výrobcům, jak se na tom bude výrobcům dařit vydělávat. Uvidíme, s čím přijdou dál. Super, Viktore, díky moc za doplnění. Tohle je hold prostě věc, která se těch ETF -kám stává, které se těm ETF -kám stává strašně jako často, jo? že máte nějaké jako fakt sektorové a ty firmy tam vůbec nepatří prostě. A nevím, proč to dělají, možná prostě mají nějaký jako povinný prostě počet firm, nebo já nevím, po co tam jde, ale uh, tohle je opravdu velmi častá záležitost, jo? Že, že, tam spou firmy. Jo? A, a, nejhorší jsou také ty ETF, které jsou jako fakt hodně úzce jako profilované. Vy třeba, já nevím, space, jo? Protože žádné, tam, tam jsou úplně nesmyslné firmy v těch jako etf -kách. takže um, možná opravdu bude lepší u um, tohle to udělat si prostě nějaký vlastní basket. Jo? Udělat si nějaký vlastní basket a tam prostě pět, šest, sedm firm, které jako jsou v tomhle sektoru fakt silné a uh, radši se vykašlat na nějaká taková ETF. -ka. Takže děkujeme, Viktore, um, za příspěvek. Tak, dobrý den, Nardo, povšimnul jsem si nízké evaluace firmy GoPro. Uh, Mohl bych jste se podělit s vaším názorem, zda má cenu do firmy investovat? GoPro ovládá segment sportovních kamer a nevšiml jsem si příjme konkurence. děkuji za komentář. Uh, Ukažte, ti se taky. Já je tak jako po očku sleduju. Tohle je taky zajímavá, zajímavá story strašně. Tady třeba když jsme se bavili o těch brandech, jo, tak tady ten brand je taky jako extrémně silný a tom určitém jako niž produktu, to je těch sportovních kamer a tak dále, uh, tak to pořád docela funguje, ale oni to prostě nějak nejsou schopni úplně um, nebo ta kritická, ta kritická uh, masa ještě, ještě, pořád nejsou na té kritické jako masě lidí, aby to prostě bylo jako konzistentně profitabilní záležitost. Bohužel. No, ty, oni měli strašně silný ten covidový rok, uh, tam jako vyrostli moc a Teď se to tak nějak jako všechno drží, um, ale bohužel na tom bottom line to úplně prostě není. Jo, oni mají nějaký subscription, vím, že se jim dařilo to zvyšovat, to subscription, ale nevím, jo, jestli jim nějak prostě náklady. Já osobně nejsem moc velký fandatel CEO, musím říct, A když teď už to tam jakoby úplně nevede on, což je fajn, ale pořád tam je, teda má tam podíl ale bohužel ta ziskovost tam prostě není, no, tak to je pak blbý, no. Když tam nějaký, je to, jo, jako když se podíváte na to IVčko, 400, 400 milionů IVčko, a jo, oni v tom roce 20 vydělali 300 milionů, jo. no, ale potom prostě nic, protože ty tržby, jo, jsou, jsou v podstatě stabilní, takže ty marže se, jako neopakovali v toho roku 2021 a teďka to tak pořád se nějak plácá, no, takže bohužel, jo, business zajímavý, značka strašně zajímavá, ale v těch, těch číslech to není, no. A je to takový niž, jo, a navíc ten produkt je trošku blbý v tom, že jak mu to jednou koupíte, tak vy to fakt jako nepotřebujete obměňovat příliš často, no. A ta subscription, přestože to mají, a já my myslím, že to dělá nějaký 20 nebo 30 milionů možná, a to, to je pure profit, nebo to, to možná víc, já je přesně, jaký tam je, A to je pure profit, tak je to prostě málo. Tak jdeme dál. Ahoj Do otázka trošku mimo, ale když by došlo k státní Česu, stali by se potom všichni zaměstnanci jako státní zaměstnanci, zaměstnanci což by znamenalo tabulkové platy? <těk> tak to vůbec netuším. Jak by, to, jak by to fungovalo? Tady máte nějaké odpovědi, ale <laughs> vůbec nevím. Vůbec nevím, jak to funguje ve státních firmách. Ale osobně myslím, že tabulkové platy jsou spíš asi jen pro úředníky, ne? ale nebo pro nevím, třeba hasiče, nebo. nebo uh... Ale nevím, nevím. Jak to vůbec fungovat tušení. Tak, tohle všechno z YouTube a pojďme na mi to dotazy. Mám tady jeden. Dobrý den, Nado. Chtěl bych se vás zeptat na názor, kam je lépe zaparkovat nějaké peníze v horizontu 3 až 5 let. Můj otec to slaví 60. narozeniny od bývalého zaměstnavatele, u kterého byl bez dvouleté pauzy 30 let a který ho minulý rok propustil. Má sjednané investiční životní pojištění, kam mu, zaměstnanci, kam je zaměstnavatel přispíval. Letos se ho rozhodl vybrat a peníze bych chtěl někam přesunout. Volné prostředky by rád někam uložil, ale určitě je nechce nechat na běžném účtě. Napadlo mě několik možností. Za prvé si účet, tam se ale budou snižovat rukové sazby. Za druhé vložit peníze minimálně na tři roky do Berkshire nebo ETF na S&P 500, případně do jiného ETF, třeba MSCI World. A za třetí nějaké dlouhopisové ETF, třeba DTLA od iShare. Je ještě nějaká další možnost, jak volnými penězi naložit, exponovní naložit při tak krátkém investičním horizontu, cca 3 až 5 let, než skončí na důchodě. Není to investiční doporučení, druhá děkuju. Uh, Petře, bohužel ten investiční horizont je strašně jako limitující věc pro vás. Jo? A, a přestože jako nemám vůbec problém s SNPčkem nebo s tak uh, Nevím, jestli to je úplně vhodné jo, na takhle krátký horizont, protože samozřejmě teď to kupujete na nějaké docela jako vysoké úrovni a úplně v pohodě se může stát, že za těch tři až pět let si budete jako klidněji v kníž. Takže um, ty akcie prostě jsou na opravdu jako dlouhodobější horizont. Já bych řekl, že jako 10 let minimálně. Jo. Lidi říkají nějakých 5 let, 8 let a vyšel možná ještě dál. Uh, takže. Máte pravdu, že na těch spořádcích ty ty výnosy budou klesat, ale zase na druhou stranu je tam taky nižší inflace, takže nějakým způsobem ty peníze se tam tako lehce asi zhodnocovat budou. A mně to přijde jako nejbezpečnější nástroj. Možná přemýšlet o nějakém termínu, aby se třeba ten ten úrok loknul na třeba pár let. Já nevím, jak ty termíňáky nějaký fungují, určitě. A myslím, že nějaké jsou, co to třeba na tři roky neudělat, nebo... Nevím, no, já jsem to jinak moc nepoužíval, většinou se spořáky jsem používal. Takže na tohle se třeba podívat nebo poptat někde v bance, případně pouvažovat nad tím, protože u těch jako e, e, starších lidí třeba 60 samozřejmě žádný věk, jo, ale prostě bavíme se obecně, jo. E, Prostě úspory, různých prostě babiček a tak dále, tak e, víte co, ono často ty peníze, které, mám třeba, které třeba, mají rodiče naspořeny, tak kozní jako zní to blbě, prostě, jo, ale, ale, část těch peněz prostě stejně jako zbyde vám. Jo. A často je to i jako záměr těch rodičů, jo, prostě, že hele, já tady mám něco naspořené prostě, a umřu, jako tohle bude tvoje. Jo. A podle mého názoru jako se vyplatí diskuze o tom, že ta část, která v podstatě jakoby, má být určena pro ty děti, tak jako může být přemístěna do toho, třeba do toho akciového portfolia, protože tam prostě je ta dlouhodobá složka. Jo? A nějaká část vlastně může být v té složce prostě jo, spořák, nebo nějaký prostě dlouhopis, nebo spíše ten spořák, nebo nějaký termín nějak, jo? A pohovojit se třeba o tomhle, jo? prostě, že jo? něco musíte mít jako úplně totálně safe, to může být tady, ale může být nějaká akciová složka a tím vlastně ale jo, máte trošku větší riziko a trošku větší výnos toho celku, ale není to zase nějaký úplně extrém, jakože máte všechno v akcích. Jo. Takže možná bych se vydal tímhle tím směrem, jo, nějak to rozdělit uh, s tím, že opravdu u té akciové části ten horizont bude prostě další. Jo. Jinak bych to asi zde vymýšlel, že fakt vlastně v termín nějaký, ten, ten horizont vlastně je poměrně krátký a já myslím, že jo, Možná třeba podívat se na nějaké státní dluhopisy, jestli se nedají koupit někde. A tím bych to asi jako zavřel. Jo, s Takže takhle. OK, to je všechno. Takže díky za dotaz, Petře, a samozřejmě pište dál. A zítra opět naslyšenou. Mějte se krásně.